Byl pozdní večer 1. máj. Večerní máj byl lásky čas. 1. květen, krásný to den. Dovolte, abychom vás přivítali na dnešní slavnosti znovu otevření tradičního knihkupectví v hale Pardubického nádraží. Právě dnes si připomínáme 56 let od otevření úchvatné nádražní haly, 10. výročí vstupu České republiky do Evropské unie a 10 let od vydání prvních evropských novin. Knihkupectví Mozaika znovu ožívá. Ještě před několika měsíci ale tomu tak nebylo. Na konci loňského roku zmizely knihy z výloh a prostor osiřel. Smutné. Když jsem chodil po nádražní hale a díval se na vybydlené knihkupectví, napadlo mě několik otázek. Skončí tento prostor stejně jako dnes již bývalá prodejna Bati na třídě Míru? Jako pardubické Korzo? Hotel Grand? Bude se odsud prodávat kebab nebo párky v rohlíku? Budeme dále pokračovat v devastaci našeho města? Nikoliv. Nevím, jak naše štafeta potrvá dlouho a zda v ní uspějeme. Když poslouchám paní Rybičkovou, která v knize léta prodávala, je mi jasné, že jsme si vzali velké sousto. Po 4 měsících tvrdé práce otevíráme. Věřím, že vaši důvěru nesklameme. Nyní vám představíme několik osobností, které na naše knihkupectví rády zavzpomínaly. Krásný 1. máj, krásné dny, děkujeme vám všem a držte nám palce. Mě hlavně překvapilo letos na začátku roku, když jsem přijel na nádraží, rozhlédnu se, zda je všecko, jak má být, a zjišťuju, že není všecko, jak má být, a že knihkupectví, které tvořilo od svého otevření nedílnou součást toho prostoru a toho naplnění všech těch obchodů, tak jak si táta prostě přál, tak najednou knihkupectví zmizelo. Bylo mě to nesmírně líto, poněvadž, řekl bych, tato kulturní oblast byla typická, když jsem se dověděl, že se vlastně knihkupectví do tohoto prostoru vrátí, tak jsem říkal, tak to je jedna z mála radostí, které jsem, řekl bych, na začátku roku, respektive posléze, jsem se dověděl a velice tomu držím samozřejmě palec. Vím, že to není biznis, bohužel to není pizzerie, ale říkám, hlavně jsem rád, že tato budova funguje a že má i ty náplně, které celý ten prostor té dvorany, bych řekl, naplňují, ale teď ho doplní ještě to, na co bylo vždycky to nádraží zvyklé a na co se já těším, že brzo, bude-li to ideálně k 1. květnu, tak se budu velice těšit, že se dílo podařilo a že se našel někdo, to někdo bych řekl s velkým N, který se odvážil znovu vzkřísit tuto kulturní hodnotu. Těším se na to. Já jsem tu byla nějak tak po tom 68. roce a byla jsem tu ještě v 70., 72., no pak prostě mě udal jeden člen a něco se mu tam nelíbilo a udal mě a já jsem musela na hodinu odejít. No. To bylo tak bolestivý, poněvadž já bych byla pro tu knihu a pro vůbec pro prodej knížky bych byla udělala všechno. To byla velice hezká práce, radostná, spokojená jsem byla, plno i stálých zákazníků jsem tu měla. Byla to nezapomenutelný, poněvadž bylo tu spoustu těch strojvedoucích, kteří kupovali knížky pravidelně a už jsem věděla, co chtějí, no tak jsem jim to vždycky schovala a měli z toho radost, to prostě. A potom tady děvčata z pošty, co chodili na obědy, no tak to bylo to samé, že jo, ty už ve čtvrtek přišli a už chtěli vědět, co je novýho a prohrabovali se v knížkách. Panu Bartoškovi, pokud jsem jezdil ještě za rodičem a byl ještě svobodný, tak tomu jsem taky schovávala knížky. Byla bych moc ráda, kdyby to dostalo zase takovej ten šmrc, jako to bylo tenkrát. To jsou hrozně malý prostory, jak se tam museli vozit knihy pořád, doplňovat denodenně. Vozil to tam takový hoch, už jako starší, trochu postižený, s vozejčkem, to byla známá figura v Pardubicích. Všichni lidi ho znali, takže ten to vlastně zásoboval z té hlavní prodejny na třídě Míru. No.
Prodávalo se tam knížek spousty, protože to byly doby, kdy se knížky prodávaly. Chodili tam dost herců z Pardubického divadla. Hodně jsem kamarádil s Pepou Šepkem, který jezdil i z Prahy až pro knížky. Tady hostoval v divadle. Pepa Vrána tam chodil do nedávna, nebo chodí možná ještě, až se to teď otevře, jak určitě začne. Já nevím, paní Vlášková. No, dost lidí. Já jenom doufám, že se rozjede dobře a jsem rád, že pokračuje, protože to nádraží je fakt moc pěkný nádraží, jako, jak budova tak a je tak veliký, že by si zasloužilo, aby tam ta kniha byla. Já na knihu se svý vzpomínám, když jsme s mámou jezdili do západních Čech a pravidelně jsme chodili právě přes tohle knihkupectví a vzpomínám si, jak jsem vždycky přes tu výlohu jako dítě tam koukal, vybíral knihy a ten pan knihkupec přišel a dlouhou rukou sáhnul pro knihu a dal nám jí k tomu pultíku, prolistovali jsme a většinou jsme ji koupili. Já si o toho knihkupectví představuji znovu kvalitu. Ve spolupráci s kolegou Honzou Řeháčkem jsme vybrali asi 220 titulů, musím říct, od velmi zajímavých nakladatelů a věřím, že budeme aspirovat na nejlepší knihkupectví nejen v Pardubicích. Pro mě je celé Pardubické nádraží velice významnou stavbou, už z toho důvodu, že v polovině 90. let vyhrálo tehdejší anketu jako nejoblíbenější a nejzajímavější nádraží v celé síti Českých drah. Bohužel za těch 20 let nádraží neprošlo tolika změnami, jak bychom si představovali, a je potřeba, aby jak hala, tak celá budova nadále žila. Vzpomínám na to, když jsem jezdil s rodiči a přestupovali jsme v Pardubicích na nádraží, tak knihkupectví byla jedna ze zastávek, kdy jsme pravidelně sledovali, co je nového na knižním trhu. A podle mě k Pardubickému nádraží jednoduše patří. A nedovedu si představit, že by v nejbližší době knihkupectví zaniklo. Byla by to velká škoda. Poloha knihkupectví v rámci celé haly je skutečně unikátní, protože je nedaleko přístupu na jednotlivá nástupiště a je v takovém prostoru, kde se přirozeně pohybují lidé. Ale pro nás je to výborná příležitost k propagaci regionu. Regionálních produktů, výrobků, propagaci toho, čím jsme unikátní. A protože takových věcí je hodně a máme se čím pochlubit, tak si slibuji právě to, co se nám třeba často nedaří, a to je propagace zajímavostí regionu a přilákat nové turisty. To je asi to nejdůležitější. Já především všechny zdravím z Washingtonu a musím říct, že jsem hrozně rád, že jste si na mě vzpomněli. Pro mě to knihkupectví skutečně bylo velmi důležité, protože jsem na nádraží v Pardubicích strávil hodně času. Já jsem v Pardubicích žil, v Praze jsem studoval, takže jsem přišel na nádraží, prohlídnul jsem si ty knížky tam a podobně. Takže pamatuju si, že vždycky bylo velmi dobře zásobené a mám k němu dodnes hezký vztah. Je hrozně dobrá zpráva, že se vám podaří to knihkupectví obnovit. Já musím říct, že v době internetu a zasílání knížek vlastně každé knihkupectví je svým způsobem malý zázrak. Na nádraží nakonec knihkupectví vždycky patří, protože lidé si budou tu knížku vždycky rádi kupovat aspoň na tu cestu vlakem a tím pádem si myslím, že to knihkupectví určitě bude prosperovat. Já mu přeju, aby mělo stálý okruh zákazníků a aby dokázalo mít dobrý sortiment. Pro mě vždycky bylo tohle knihkupectví věc, která nějak automaticky k Pardubicím patří a proto jsem taky zaznamenal onen velký zápas o to, aby knihkupectví zůstalo tam, kde je. Nestalo se 14. pizzerií a 27. kebabárnou a jsem velmi rád, že se to nakonec viditelně podařilo. Pro mě je tohle knihkupectví prostě spojené s velkou částí mého života i mého dětství. Dokonce, když jsem vzpomínal, tak možná to bude první nebo druhé knihkupectví mého života, kde jsem si nějakou knížku koupil.
protože si spolehlivě pamatuji, že v roce 1970 jsem ve druhé třídě základní školy poprvé odjel do Prahy na školní výlet a usoudil jsem, že už jsem nejspíš asi dospělý. A jako důkaz téhle dospělosti jsem si právě v tomhle knihkupectví koupil na cestu knížku, což bylo takový nějaký něco na tehdejší bázi čtyřlístku, což ku podivu jako vyšlo vázaně a bylo to vlastně takové první socialistické komiks. A protože jako pro svého druhu introverta, jakkoliv to dnes může připadat zvláštně, to pro mě bylo obrovské úsilí vystoupat tam na ty schůdky a opravdu si o tu knížku říct a dostat ji a stvrdit si tak svoji dospělost, tak pro mě je to knihkupectví vlastně součástí rituálu, kdy jsem se stal o maličko dospělejším a poprvé také čtenářem. Já bych v první řadě byl rád, aby se ne všechno měnilo, protože města, to, co mají nejbohatší, jsou jejich tradice. A některé tradice nemůžeme zachovat všechny, ale některé prostě by zachovány být měly. Víte, z pohledu mé profese, tohle knihkupectví je třeba starší než stát zvaný Spojené arabské emiráty. Dneska každý jezdí do Dubaje, ale to tomuhle knihkupectví bylo víc než 20 let, když vůbec vznikla myšlenka vytvořit stát zvaný Emiráty a Dubaj a Abu Dhabi. Takže já bych popřál tomuhle knihkupectví, aby bylo nadále součástí české a pardubické tradice, aby dokázalo čelit náporu internetových médií a abychom se tady pravidelně scházeli při oslavách dalších a dalších kulatých výročí téhleté svého druhu rarity a každý, kdo si to neskusil, tak mu doporučuji, aby se podíval dovnitř toho knihkupectví, do té uzoučké uličky, kde člověk, který prodává to, co si přečtete a pak si budete myslet, vlastně musí skoro celý den stát a on trpí za to, co vy si budete myslet. A já bych jim popřál, aby to utrpení bylo co nejmenší a důvody pro to, aby ekonomicky bylo možné udržet tohleto knihkupectví, trvaly co nejdéle. Já si to nádraží bez knihkupectví vůbec neumím představit, protože to k sobě patřilo stejně jako vagóny a lokomotiva, jako Paříž a Eiffelovka. To jsou věci, které k sobě naprosto patří. Nedávné uzavření tohoto knihkupectví byl pro mě naprostý šok a nějak se s tím nemohu smířit a vypořádat. A umím si představit, že by tam mohla být i nabídka kultury, nabídka památek nejen ve městě Pardubice, ale i v Pardubickém kraji. Mohla by tam být nabídka dalších, řekněme, možností cestování po Pardubicích, ať už vlakem nebo jinými dopravními prostředky. Navíc Pardubice rozšiřují terminál letiště, mohla by tam být nabídka destinací, které jsou obsluhovány prostřednictvím Pardubického letiště. Myslím si, že by to mohlo být takový hlavní záchytný bod v hale, která patří pořád k nejkrásnějším v celé České republice a že i cestující do budoucna a nejen cestující budou vyhledávat nejen kvůli knihám. Ta tradice je vlastně 50letá. Já sám jsem zde ve svém mládí a v době, kdy byly ještě takzvané knižní čtvrtky, nakupoval, takže mám k tomu i svůj osobní vztah a to, že se zde otvíralo v 6 hodin ráno, znamenalo, že člověk tu svoji kýženou knihu zpravidla vždycky sehnal. Jinak, co se týká toho dnešního konceptu, tak jsem samozřejmě rád, že jednak prostory nádraží budou nadále využity, že budou využity k tomu účelu, ke kterému sloužily i původně. Po dohodě s Pardubickým krajem budeme toto zařízení nebo tyto prostory vnímat jako vstupní bránu do Pardubického kraje. To znamená, že nejenom, že se zde dostanou knihy s tematikou Pardubického kraje, ale bude zde zároveň dostupný informační materiál a další informace, co se týkají Pardubického kraje. Já si život bez literatury a bez knihy vůbec nedovedu představit. Takže já jsem vystudovala Filozofickou fakultu v Praze a potom jsem dostala umístěnku do Pardubic. To byla moje první umístěnka. A protože
nebylo na to, aby se jezdilo autem, tak jsem denně dojížděla do Pardubic vlakem. Což znamená, že jsem denně byla na Pardubickém nádraží. Ráno samozřejmě jsem do školy běžela, ale zpátky, když jsem měla čas, tak jsem se vždycky zastavila v knihkupectví, kde vždycky jsem pro sebe našla něco zajímavého. A když jsem přišla na nádraží a zjistila jsem, že je knihkupectví zrušeno, tak mě to bylo velmi a velmi líto. A když jsem se teďka dozvěděla, že ho budete obnovovat, tak jsem z toho měla opravdu velkou radost a chtěla bych vám poděkovat za to. Samozřejmě bych v první řadě uvítala knížky regionální. Faktem zůstává, že čtenáři se často k regionální literatuře nedostanou, protože buď to bývá prodávána jenom v některých specializovaných knihkupectvích a tam by museli dojít a to už je problém, anebo zkrátka někteří autoři si vydávají své knihy vlastním nákladem, protože v současné době vydat knihu jaksi je velmi problematické a nedá se říct, že by to vždycky byly knihy špatné. Takže si myslím, že pokud by to knihkupectví fungovalo tímto způsobem, že by mohlo být velice přínosné nejen pro běžné občany, ale třeba i k výuce. To knihkupectví neodmyslitelně patřilo k tomu nádraží vždycky, bylo vždycky předmětem velkého zájmu, speciálně o čtvrtcích, kdy tady stávaly i fronty a několikrát jsem také využil možností, poněvadž tady byly k sehnání i knížky, které v jiných knihkupectvích jsem neviděl. Většinou to byly knížky z oboru historie nebo něco, co se týkalo cestování a tak. Já myslím, že to je velmi dobrá a radostná zpráva, protože do knihkupectví sem patřilo vždycky. Co se týče oboru, který by tu měl být dostupný, myslím si, že je třeba na to nádraží nahlížet skutečně jako na vstup do našeho města i do Pardubického kraje. No a proto bych předpokládal, že tady bude kmání literatura, která by Pardubický kraj náležitým způsobem zpropagovala.